já musím říct, že moje mužstvo až do té obdržené branky hrálo tak, jak jsme si představovali. Byli jsme aktivní, nenechali jsme se Sigmu zatlačit, ale bohužel fotbal je o brankách a přestože dneska jsme dali dvě, tak jsme prohráli. Teď jsem to řekl trošku v nadsázce, ale rozhodla ta první branka, po který Sigma i převzala na chvilku iniciativu a ten náš kontaktní gol přišel už příliš pozdě. Tak já nebudu dělat žádný široký hodnocení, prostě my jsme dneska potřebovali to utkání zvládnout, zvládli jsme ho třema bodama, spíše bojovným výkonem než nějakou krásou, ale jsme za to hrozně rádi a chtěl bych poděkovat všem těm lidem, kteří nás v tom týdnu, těžkým týdnu podporovali, že jsme to zvládli na tom domácím utkání 3 body.